Již brzy. Fazbear's Fright. Hororová atrakce. Lokální zábavný park se připravuje pro vystrašení tvých ponožek s novou atrakcí založenou na nevyřešený. Hej, skvěle, že jsi se vrátila na další noc. Máme pro tebe menší překvapení. Opravdu? Doufám, že se ti bude líbit, protože jsi teď nová atrakce. Jsi teď součástí našeho podniku. Tady to je. Koukej se sama. Fakt? Nevím, na jaké čudlíky mám klikat. Video error. OK, co? OK, rendruj. Šup. Kamerový systém. Co to je? Nech mě být. Píp. OK, píp. Co mám? Ventilace, co to je? Já nejsem mrtvá, ale viděl jsem mě k smrti. Co to je na té obrazovce? Co to je? Vidíš to? Hello. Co to je? Co to je? O můj bože, nemám to tu ráda. V klidu. Chodící balloon boy. Chodící čikák. OK. Hej, kdo jsi? OK. A čas? Kolem čase. Nebojím se tě. Už bude 6 hodin. Nechoď sem. 6 hodin nejdřív. Ne! Dun.